Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Redout War Warhammer z našeho let's play za lesní elfy. Stala se minule chyba v nahrávání, proto nebyl minulý týden díl. Protože prostě jsem sice jakože si myslel, že nahrávám, ale ve výsledku jsem vlastně nic nenahrál. No, oprava, nahrál jsem komentář, který se nahrává odděleně. Ale video prostě z nějakého důvodu, když jsem otevřel složku a že půjdu teda, že to hodím do movie studia a vyrendruju to, tak prostě soubor s videem nikde vůbec. Byl tam Kingdoms and Castles, který jsem natáčel předtím, půl hodinku, a najednou Total War nikde. Říkám, jo, tak jsem asi hodně chytrej, že jsem zapomněl zmáčknout tlačítko, začít nahrávat. A mám taky podezření, že mi to zůstalo na náhledu, že jsem tam měl otevřený náhled vysílání nebo nahrávání a zapomněl jsem, jak si přepnout na nahrávání. No nevadí, stalo se, co se stalo v tom díle, který neuvidíte, je to, že jsem začal verbovat armády. Tady v síních se něco verbuje, Strathod si taky doplňuje armádu. Doplnit armádu bude potřebovat Vilgin. U Arlas dáme nějakou větevnici nebo něco podobného. Myslím, že proběhla nějaká bitva. Určitě proběhla nějaká bitva, ale teď už fakt si za boha nespomenu, že to byl minulý týden, kde co proběhlo, a vzhledem tomu, že se na to nemůžu podívat, tak jo. To je hold smůla. To je bitva, která upadne v zapomnění tady v našem hvozdu. Ale vůbec to nevadí, to nebylo nic zásadního, si myslím, to bylo jenom tady nějaké nahánění těch bestií. Co je zásadnější, je tahle bitva. Ulruk se tady prodral průsmykem a Strathlet ho sleduje. Jak ono se tady jmenuje? Skrze kořeny Sivěta ho sleduje. Takže uvidíme, jestli zautočí na Síně a Neret, nebo jestli půjde dál. Každopádně Strathlet je mu v patách. Dal jsem na vaše rady s tím, že Iarak, že v podstatě pro zabírání těch sídel stačí pouze hrdina. Takže jsem si tady vzal nějakého dalšího stromáka, zabírám s tím ty sídla. A minule jsem teda si stěžoval, že to je strašná blbost, že to jde. Že by to nemělo jít. A že to je podle mě chyba, že to jde. Protože v podstatě, když zabíráte to sídlo, tak se tam ukazuje možnost jako buď nic nedělat, anebo se usadit, že jo. A vy vlastně jakoby znovu vybuduje toto sídlo, to znamená, nějaký lidi tam musí zůstat, že jo. Vzhledem tomu, že se tady nehraje na žádný obyvatelstvo nebo něco takového, tak tam zůstávají vaši vojáci. OK, dobrý, pohodě. To dává smysl, že jo. Oni tam zůstanou, místo mečů a luků s šípy vezmou nějaký hrábě a vidle a něco a začnou prostě obdělávat tu půdu a začnou tam prostě žít a bydlet. Beru. Ale že jde, aby to zabíral sám hrdina a vybudoval znovu tu sídlo z ničeho a ani ho to nezraňovalo, což je ten vlastně princip toho zabírání s tou armádou, že je to jakoby zraňuje, že jo, nebo respektive ubírá počet lidí v tom regimentu, tak to je trošku nepovedený, to by nemělo být. No, každopádně jde to tak a byli bychom hloupí to nevyužít. Takže Iarak to tady zabírá. Už nám chybí jenom jeden jantar a vylepšíme ten věkovitý dub. Já možná, no uvidíme za kolik kol, to bude tak 3-4 kola. Záleží, jak jsou tam ty brody zase, to je otřes tady. Ale ještě budu doufat, že stihnu doverbovat ty armády. My můžeme jet někam dál, já teď nevím, jestli je tady nechám, protože tebe potřebuju fakt čistě kvůli větevnici. Můžu já můžu vlastně větevnici naverbovat čistě takhle a poslat jí za ní, to jo, protože my ji tady necháme, tu Arlas. Vlastně nenecháme, já ji potřebuji poslat sem, aby ta tady bránila, sakra. Ne, určitě ji pošleme pryč, ale každopádně naverbujeme větevnici nějakou. Vůbec ale nevím jakou. Flegmatik, to je jak já. Dohled v kampani, veřejný pořádek, velkorušnost příjmy ze všech budov, to ani nepotřebujeme. Vezmeme to čistě podle těch vlastností sebeobrana hrdiny, letelské schopnosti, nerozhodnost,
příjmy ze všech budov. Dohled v kampani je fajn, protože uvidíme a veřejný pořádek bude udržovat. Já... Nebo větevníci, kouzlopěv se vezmeme, větevníci teďka nemáme, respektive... Počkej, já jsem tady stavil něco sakra. Já tady stavím a to je zase na kouzlopěvce. Jasně. Větevnice je až tady. No ale to mám postavený. Už mám asi dosaženo maximálního počtu větevnic, který můžu mít. To je blbé. A stopaře bych musel... Stopaře ani nechci. Já nevím, stopař. Dobrý, kouzlopěvec stačí. To je kouzlopěvec, mi to přijde jako kouzlopěvkyně teda, ale dobře. Tak, v síni teda naverbujeme někoho z nerozhodností, to by teda se dělo asi nejvíc na mě, ale vezmeme flegmatika. Tak, Spellslinga! Prvotní hybatel, takhle se... To úplně nepotřebuju, já potřebuju tohle, potřebuju, aby měl kouzla. Protože z něj bude kouzelnice v armádě. Fyzická odolnost, rychlost, hejnost kázy. Divoké srdce zvyšuje magické rezervy. Kolik máme bodů? 3. Dáme 1, dáme panova neproniknutelná kožešina. Dáme 3, ať máme 3 kouzla, pak je budeme postupně vylepšovat. Tak, dobrý, podrobnosti. Potřebuješ nějaký zbroje, odolnost vůči magii, bonus čelnímu útoku, magická ochrana zbroje, ale dáme tohle taky obyčejný. Ona toho víc nepotřebuje vůbec. Mosazných sekáček, síla zbraní, to taky úplně nepotřebuje. Skáza válečníkova, ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu, minus 6 způsobené zbraní. To je dobrý, ale ona zase úplně nebude, nebo by neměla se dostat do nějakého blízkého kontaktu s nepřátelskými jednotkami, takže to zase říkám, že úplně jako ne, dáme magickou ochranu, tady, počkej, tady je útok a obrana, útok a obrana něco dáme. Ale tohle je asi jediný, obrana při boji zblízka, když už se náhodou dostane do potíží, tak ať má nějakou obranu ještě navíc. Talisman žádný volný nemáme, kouzelný předmět taky ne, artefakt taky ne. Arkání artefakt, kouzelný předmět, cože? Stoupenci prapoce, ne, to tady takový zabitý, mi připadá. Dobrý. To znamená, my pojedeme, nepojedeme, protože nemáme... tady se nikam nedostaneme. Hele, my pojedeme sem teďka, a pak to vezmeme kořeny světa sem. Tak, ty kamaráde, asi naverbuješ teďka. Ty ještě potřebuješ vyléčit lehce a naverbujeme něco. Co můžeme verbovat? Jo, protože nejsme v táboře, blbče. tak, co ti dáme, chlape? Co ti chybí a co nemáš? No, chtělo by to zase kouzlopěvce. Jednoho, takže naverbujeme pouze 4 regimenty nějaký maximálně. Máme pěchotu nějakou. To jako ujde. Není to sice žádný zázrak, 4 regimenty, ale máme podpořený 3 stromovcema, to je dobrý. Střelce 4 regimenty, já myslím, že to docela možná i stačí. Máme jednoho draka, jednoho stromáka a jednoho orla, to je úplně krásný. Já bych přidal možná jezdce, 2 regimenty, divoký jezdce. A možná bych přidal se štítama jezdce. Pak přidáme nějaký ještě pichotu asi nějakou. Jak se úplně... Tak tady vyloženě oni ne, jim není ubráno nic z útoku, ale pouze jim je přidána obrana. To je krásný. Tak jo, tak to beru. To beru a
Přidáme teda pěchotu, já jsem myslel, že nějaký, jakoby nějakou lepší pěchotu, ale to je všechno za Jantar, což teďka dávat nebudu, takže přidáme další většinou stráž asi. Přemýšlím, jestli jednu pěchotu a jedny střelce, anebo dvě pěchoty. Že střelců moc nemáme, to je taková hodně nablízko armáda. Já asi přidám... Mají blbej dostřel. Přidáme zvědy a přidáme jednu věčnou stráž. Tak, 4 kola, nám to bude trvat, je v pohodě. Ty jsou z dosahu, zkusíme se ještě dostat za Ulrukem, uvidíme co a jak. Ty se pohybovat nemůžeš, no a co se stalo ještě dalšího, k čemu jsem se nedostal? Tak je Durtu se vydal na sever, do Musilonu. A oblíží to tady. Ještě nejsme ve válce zatím. Sice už nás o to spojenci žádali, ale já jsem to nepřijmul, protože jsem ještě nebyl v dosahu a vzhledem k tomu, že plánujeme ten upgrade toho dubu a bude na nás útočit horda bestí, tak si nemyslím, že to je úplně nejlepší nápad a respektive ta armáda tady jenom tak jako, aby se tady podívala, co se tady děje. A případně jakoby zakročila, kdyby Musilonce chtěl nějakým způsobem tady parazitovat na našich spojencích, což chtěl, ale jakmile jsme přijeli, tak se stáhl hnedka tady do Musilonu, který teda upřímně nemá žádnou obranu, takže dobytí jeho by bylo snadnou záležitostí, ovšem je tady celkem dost hrdinů. Je tady Reinhard, zabíječ lidí, je tady Rudý Vévoda, plenitel, jehož armáda je teda zajímavá. A Shilfroy. No, já tady mám Luren, která se tady tak jako projíždí a udělal jsem chybu v tom, že jsem vzal úplně nejméně zkušenýho agenta, takže to je spíš tady jenom takový lehký průzkum. Ona, když ji nasadíme, tak dělá co? Magický rezervy modifikuje, to je katastrofální. No, já ji tady asi jenom tak jako nechám, uvidíme, co se z toho vyklube. Durtu tady zatím bude takhle oxidovat a asi jej pak pošleme zpátky, protože přece jenom je to naše nejsilnější armáda, která nesmí chybět pak v boji o věkovitý dub, až se na nás poženou stáda bestí. Takže my pojedeme pak, asi to vezmeme takhle tou severní stezkou přes Paravon a Montfort, abychom se dostali sem, protože oni zase určitě budou útočit odsud. My totiž tuhle tu stranu máme tak nějak jako chráněnou, vzhledem tomu, že ten Straslet, jestli ho zabije, tak se zase vrátí zpátky do průspiku. Je tady Edrael a je tady Orion a je tady Strathold, takže tady je armád. Ta severní část je nechráněná daleko více. Oni se chtějí přidat, no zase prostě žádají, abychom se přidali do té války. Já teďka nechci úplně, takže to odmítneme. Jasně, urazil jsem vás, je mi to naprosto jasný, ale hold, mě to teďka vůbec nezajímá, vy jste úplně hele v klidu, vy se nemusíte ničeho bát, protože pokud si něco musel on zkusit, tak dostane přes tlamu. Ty bestie se ani nehly, to je zajímavé. Což o tom, mě to vůbec nevadí, my si zautočíme, vybojujeme bitvu. Bude trošku sranda. Co mají? Hele, mají Centigory, 3 regimenty Centigorů, mají Splozence a mají Cigora. Jinak je to pěchota gorská a střelci ungorští. Sjezdci se poradí jezdci. Splozenci, s tím asi poradí stromáci. Na Cigora... Pošleme na Cigora draka? Pošleme na Cigora draka, jako je to něco, co by se mohlo takhle jako dělat proti Cigorovi drak. By mě zajímalo, co je jakoby nejlepší jednotkou proti Cigorovi. Já jsem na něj vždycky utočil jezdcema, ale to z důvodu, protože se tam k němu dostali nejrychleji. Jo? A to je taková ta klasika, že on je v podstatě oblíhací stroj, i když samozřejmě to není žádný stroj, nemá posádku, tak je to taková ta klasika, kdy vlastně objedete
že jo, zajedete do týhle nepřítele a útočíte na, na ty jejich stroje, nebo na to jejich zázemí, na ty jejich jednotky, které jsou v týlu. Zkusíme štěstí. 15 je takový jako dobrý průměr, ale mohlo to být horší, tak 14 není úplně nejhorší. Proč se nám tady bestie dali na kopec? A proč je to takhle blízko? To jsem úplně zase nechtěl tohle. Nějaká divná mapa. Myslíte, že to je nějak strašně blízko? Ta kamera k těm jednotkám. A nebo jsem to zase dlouho nehrál a... Jako, bral bych to ještě vejš. Ještě tak o stupínek, o dva vejš bych chtěl bejt s tou kamerou. Na to bude určitě nějaký mod zase. Ale stahovat zase kvůli všemu mody, to jako... Dobře, co to je? Centigoři. No jasný, jízda je napravo. We accept. No taky vám nic jiného, chlapci, nezbývá, než to přijmout. To jako není žádost, to byl rozkaz, jo, že se tam postavíte. Si myslí jako, že mají možnost to odmítnout, nebo co? Ach jo. Jsou roztomilí. Jo, on vás vám požehná, neboj. Ikirin půjde dopředu, valíte se. Půjde s našimi driádama. Jo, jsou vaše luky moje, tak dobře, no, tak když jsou vaše luky moje, tak já si je vezmu. Dáme je někam do zastavárny, vyděláme nějaký peníze. Jo, myslíš, že si to přeje les, jo? No, já nevím, ale úplně, jestli si to přeje. Straslet je taky docela slušnej bourák už. Já mám jaký dopředu. Naše letecké jednotky by mohly být... Hej, Drogon. Ježíš, počkat, někdo měl pojmenování. Myslím, že Drafen se to jmenovalo. Jestli si pamatuju dobře. Teď jsem si na to vzpomněl. Jsem zapomněl podívat před natáčením, jestli tam nebyly nějaký pojmenování. Což je Drafen, nebo něco takového. Jo, tak snad si na to vzpomenu po bitvě. Jo. Budou na nás útočit. Vypadá to, že na nás možná budou útočit. Jo, oni mají Centigory tady ještě nalevo. Což vůbec nevadí. To jsou vrhací? Ne, to jsou oboruční zbraně. Tak to budou mít srandu s naši střelci. Otázka je, jestli se jenom přesouvá, nebo fakt chce útočit. Ne, jenom se přesouvá. Což znamená, že my se přesuneme. Co? My se přesuneme taky. Tak. My bychom mohli zkoušet hit and run. Jejich střelci mají, myslím, že kratší dosah než naši. Což, i když to, oni mají krátký tyhle ty. Pal. Jim to trvá nějak dlouho teda. Co dělají? To mají jako... Co mají za luky, pla? Budu muset upgradeovat technologii, protože jim to trvá fakt dlouho, než ten luk nějakým způsobem. Zpět, ne, vy dopředu, vy sem. Kdybychom tam mohli poslat na pomoc tyhle sty. Tak, a teď bychom si to hlavně mohli zapauzovat, protože potřebuji přesílat kouzla. Tak, probuzení hvozdu. Semhle. A probuzení hvozdu. Semhle. Tak. Tady nám trošku projeli. Střelce přesuneme takhle. Tak. Uvidíme.
Můžeme to pustit? Můžeme to pustit? Slow motion. Dá se to zrychlit? Dá se to dá určitě nějak zrychlit na klávesách, ale... Ach jo. Jenom pauza. No dobrý, tady už se to řeže. My je zkusíme takhle posunout. Takhle. Střelci na střelce. Vy semhle. Oni nám teda budou hodně tady... doplňuje body zdraví, tak to se šleme sem. A ty, ještě taky sem. Ještě tam. Vypalte na ně. Vypalte na ně. Dráček si tady užívá. Vy zkuste na ně. Tak, dobrý. Tady jsme to rozprášili. Se můžeme... To jsou střelci, že jo? Pojďte sem, hle. Ne, tohle jsou střelci, to znamená, vy zajďte do nich. Vy zajďte do nich. A jděte sem, hle. Tak, výborně, výborně, výborně. No, výborně. Tak. Strmáka musíme využít. Tady máme trošku... problém, protože ty... ta věčná stráž to už jako hold nějak nevydrží. Arianoxovy plameny tady zajeli, ale měly by se stáhnout. Stávají na budku lehce. Kde máme stromáka? Tady. Dobrý. Zap toho hrdinu jejich. Kdo nám to strašně schytává? Arianoxovy plameny, ty se musí sformovat. Semhle. Vy jste tady, dobře, vy zajďte do nich. Drak, prostě ty draci neposlouchají ty příkazy vůbec. Ježíš, kdo to tady... Ty kráso, dryády to tady schytali. Zpět, drněte. Respektive takhle. Tak. Dobrý, jako vždy, naše střelecký... Kdo to tady s nima furt bojuje? To jsou splozenci, sakra. Zapte ty splozence. Ale vy ne, vidíte zpět. Chaos. Bestie, chaos. A tohle je kdo tohle? Jo, to je naše věčná stráž. Ta to tam bránila, ta neskutečně, to skoro celá jejich pěchota zautočila na to levý křídlo. Sem, tady je to masitý. Sem. No dobrý. Dobrý. Co to je? Divocí jezdci? Kde máme plameny? Jo, plameny jsem přesunul a pak jsem s těma nezautočil. Klasika. Ty kráso, tenhle regiment dryád jako... Tucet špinavců, ale. Tucet špinavců zbyl. Ty kráso. Dobrý. Wow, 203. Ty kráso, 203. Arianox upalil 46, tyhle jste zabili 14. 59 střelci, tyhle 29, ty jenom 4, no, ty jsme tam, ty byli na tým pravým křídle. 25, 18, 10, 8, docela málo ty střelci teda. Dva jenom, 59, co je ten na... A jo. Ztráty trošku větší. Ale... Dobré.
Já jsem měl možná počkat, co to byla chyba. To byla chyba, jsem měl zaútočit agentem, snížit armádu a dorazit do, to byla chyba. Já si budu hold muset ale tady spojit regimenty, protože já bych o něj přišel, takže nejsou pojmenovaný, nejsou. Takže to mimochodem, teda, jo, to je drak šmak. Kde mám draka nepojmenovanýho, tady myslím, že u té armády. Jasně. Myslím, že to byl Drafen, jestli ne, tak se příště opravím. A co to běhá? Chlape, krev země. Krev země dáme. Jo, akorát ty nemáš vůbec žádnou zbroj. Čeče. Obrana, přiboj zblízka, zbroj, obrana, přiboj zblízka. Tady je to víceméně už jedno. Dobrý. Tak, tohle by mělo snad přežít. To snad nezemře, když zaútočíme. Automaticky, tohle už bojovat nebudem. Dobrý. Je vždycky taková loterie trošku. Když je nějaký regiment zraněn. No, to se mi líbí, 9. A kompletně jsme zničili frakci, takže žádný bestie už tady teďka nejsou. Rozkvět života, jo, to chci. Léčivý kouzla. Což je dobře, protože za chvilku... to je nový. Za chvilku budeme upgradeovat. Já teď nevím, kudy jít. Sám asi půjdeme. Věkovitý dub a to bude útok bestií teda. Co tady, hele? Co tady ještě potřebujeme? Střelce? Jak máme? Pěchota v pohodě. Pěchota v pohodě. Jezdectvo v pohodě. Možná bych teda asi vyhodíme ty divoký jezdce a naverbujem tyhle divoký jezdce, ty se štíty, že ty jsou fakt... Jsou fakt lepší prostě. Nejsou v ničem horší. Jsem čekal, že budou mít horší třeba útok, ale oni mají stejný útok, ale jenom mají prostě lepší obranu. Takže se vyplatí spíš testce vyhodit a že zkušenosti budou mít stejný dva. A koho ještě? Koho ještě? Já bych byl klidně pro stromovce nějaký. Dva regimenty aspoň. To je pěchota, aby tam byla. Jo, dobrý, hele, tak tohle vyházíme. Není to něco pojmenovaného? Není. Běž pryč. Běž pryč. Tak a... Až na konci. 5 kol. Ty krásu. Dobrý. Dobrý. Ještě ale něco by tam chtělo. Je to málo furt. Stromáka. To verbuju. Draka. Ty draci jako by přijdou zatím teďka trošku úplně jako ne zase tak dobrý. co bych tam dal, tyjo? Takže jako ty hraničáři jsou fajn. Chtěl bych zkusit ty tanečníky, ale hold, to je jantarový. To jsou jantarový jednotky a to si teďka nemůžu dovolit. Jo, já naverbuju ještě asi jedny jezdce možná. Zase počkej, co potřebujeme v bitvě? No, pěchota se řeže. Třeba pěchotu asi nějakou ještě. Ještě jeden regiment pěchoty dáme. A dáme asi jeden regiment ještě jezdců teda. Když máme trnitý sestry a máme dva regimenty toho, to stačí. Tak jeden regiment střelců. Zvědu. Dobrý. Bude stačit. Případně tam přidám ještě jednoho hrdinu. Který teďka stejně nemůžu verbovat. Tak, ten se doplní.
ty potřebuješ jít semhle. Se dosaď, výborně. Tak, by byl krásný, my se usadíme v pasece. Přemýšlím kam s Vilginem, jestli ho dám do Montlaku. Asi ho dáme do Montlaku, protože oni často chodí ty bestie tudyma a pak skáčou přes stezky do Talrondu. Takže ho necháme jakoby na téhle straně. Ty pojedeš pak zase na jich. Už můžeš se vydat na jich. Fraxina. Fraxina. Jednoho agenta necháme na severu. Jednoho agenta necháme na jihu. Musíme rozdělit síly. Máme ho tady asi u toho brodu, tak nějak, protože tady je průsmyk, tak aby byl tak nějak všude, ty seš na cestě s Durtem, ale s Durtem už se asi vydáme, protože ono to teďka bude za chvilku, takže bychom teoreticky mohli i vpadnout těm, já jsem mohl dát pochodový sakra, bez tím dozad, až budou, až na nás se povalí, no. Tady teda ještě verbujeme. Dobrý, my to necháme být zatím. Konec, konec. Augur is struck from this world. Nothing more than a stain upon the battlefield. A great victory. Jo. Should look now to remove the miasma of corruption that Augur and his vile ways have left behind and rejuvenate. Počkej, my je nasadíme, je tady nějaká nákaza? Tady, jo, tady je tady nákaza, tak ho nasadíme, on to asi nebude mít úplně žádný zásadní vliv. Ty verbuješ stále, ty se přesuň semhle, necháme normální postavení. Ty zaber muret. Jo, stejte jenom prachy prostě. Což je taky divný. Stav víceméně doplněn. Co bych tady ještě naverboval? Já potřebuji ty pěchotu potřebuji naverbovat. Sakryš. Nebude to rychlejší? Nebude to. Počkej, můžu jít verbovat tady? Ne. Můžu jenom tohle, to nechci. Dobrý. Nic. Tak. Fraxina. Dobrý, tady se to verbuje, tady máme teda Edraeli, co ti dáme? Orla ti dáme, ne, dáme ti Řeflesa. Armádu potřebujeme vylepšit pořádně. Tady je naverbováno. Pěchotu by to chtěl ještě jednu. Čtyři driády jsou málo. Pět driád. Můžu tady naverbovat? Nemůžu tady naverbovat už nic. Já bych musel něco zbourat, nějaký baráky, abych mohl verbovat. Dobře. Ne, máme tady stromovce, to nechám. Ale tak stejně můžu verbovat dál. Ne, dáme dvě věčný stráže. Tak, dobře, ideálně, ať je to plim stavu, ta armáda. Durtu. Počkej, on je v pochodovém postavení, aha. Akorát podzemní stezka je rychlejší. Dobře. Omnom, to? Co to bylo? Omnom. Ještě počkáme kolo a pak. Odmítnout a zrušit. Když zruším spojenectví, tak přijdu do Jantar. To není dobrý. Parchanti. Tak co? Přidat se, já nechci tím, jako se přidávat tady do války proti každému, hele. Jo, a on mi půjde na Luren teďka, co?
Tak teď je zase otázka, jestli tam nenechat toho Durta, aby tam bojoval s nima. No. Ach jo. Běž do paseky. Ty pojď sem. Ty zůstaň tady, ty zůstaň. Ty tady zůstaň, ty jsi město, ty tam můžeš zůstat. Ty pojď sem. To, že ti naverbujeme. Jo, tady ti nic nenaverbujeme, protože tady není žádná ta. Tady není žádná. Já jsem ho měl v pochodovém, já jsem ho měl dát do normálního. Ach jo. Tam není žádná verbovací ta budova. To je naprd. To je pěkně naprd. Brione ještě zabereme. A spustíme to už? Spustíme to už, ještě než odejdu. Musíme vylepšit trošku armádu. Vůbec nebojoval Orion, tak to bude trošku... Bude trošku zajímavý teďka teda s ním, když nebojoval. Durtu se blíží, uvidíme. Tak to věděl, takhle, tak jdem na to. Aha, to bude trvat 10 kol. To jsem si nějak nevšiml. Tak to jo, tak nic to. Tak si uvidíme za 10 kol. Dobrý. Není, zalejte se. Já myslím, že to by pro dnešek asi tak nějak jako stačilo. On má přirozený ztráty. Ona mu asi nic moc neudělá, co? Ale 44%? Zkusíme to. Neúspěch. Škoda. Já myslím, že by pro dnešek tak nějak jako stačilo. Epizoda, jo, dlouhá. Chystá se teda asi na nás někde nějaký stádo bestý. A uvidíme, co z toho bude. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video ze hry Total War Warhammer, že jste šel Let's Play za lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.